Ahoj, zdraví vás Linda a David. Dnes jsme se vydali na cestu po místních pramenech a místních studánkách. Naší první zastávkou jsou Krajpovy lázně, které jsou nad Křivoklátem. Je to naše oblíbené místo, už jsme tu byli několikrát, dají se tady i opravit z bušty, je tady hezký místo i k posezení. A tady máme vlastně ty tři prameny, vzali jsme si tady i kemínky, takže můžeme i odtuchnout. Praktikuje se zde i knajpová metoda, což znamená, že s teplýma nohama vlezete do strašně studený lázně a chodíte tam jako čáp, prostě čapí chůza. No tak se žustej, teda já bych tam nevlezla. Nahoru máš ty nohy, jako čáp, no, našla pola. Byla jsi radši už. Ne, tak už teď je to příjemnější, ale teda z začátku to bylo léž. Mně se zdá, že ta voda má stejnou teplotu jako v létě. Tady je furt stejně. Tady je pořád stejně. No, tady je furt stejně ledová. Ale dobrý, příjemný. Jdeme na další pramen a ten pramen by měl být zázračný. Tam se určitě o něm něco dozvíme. To území se tady jmenuje Ve žlábku a my se vydáváme přímo za tím pramenem. Poutníče, postuj, vzpomeň zde na těžké doby, doby minulé a nyníč památku, kterou nám předali naši předkové. Památku, která zde v malebném údolí přetrvala věky. Stojíš v místě, kde se v době 30leté války ukrývali obyvatelé města Unhoště. Zde se léčila z nevědomosti i mladá dívka Sabina. Bylo jí teprve 10 let a její matka jí přikládala obklady z této studánky na její nevědomé oči. Sabina se po letech uzdravila a proto její matka požádala svrchnost o to, aby zde mohla vystavit kapli Panenky Marie. Tak tohle já nedám.
My se nacházíme u našeho posledního pramene a ten pramen je nedaleko obce Letce u města Slaného. Je to Proxův pramen a jdeme ho teď ochutnat. Tady naše cesta končí, tak snad jsme někomu dali dobrý tip na výlet. Dejte like, odběr a popřípadě komentář. Těšíme se u příštího videa my dva. Linda a David. Ahoj! Ahoj!